20. minut. Domácí se ují mají vedení 2-1, autorem brán. Krásky! 77. minuta, 3-1, autorem bránky Marián Deňo. V sobotu v Praze na Zličíně a následně týden na to, ale to už se bude hrát v neděli 10.30 tady ve dvore, přivítají Viktory Mariánské Lázně. Já vám přeju vše příjemný zbytek soboty a za 14.